tady zase podobně. Tak co, jak jste se celý rok chovali? Špatně. Špatně! Se podíváme do knih říků, co pak tady máme. Ty jsi Ondra, že ano? Tak jestli pak víš, co jsi dělal za chyby. Vím. A řekneš nám to? Třeba nadával jsem spolužačce. Jo. Nadával spolužačce. Co tomu říkáš? To je špatný, to je hodně špatný do pekel. A co ještě? To je všechno? Svěř se a to rychle. Bouchám spolužáka. Boucháš spolužáka? A on ti něco dělá, nebo proč ho boucháš? Protože jsme se hádali. Ale to není vůbec pěkné. Čerte, co tomu říkáš? Velmi špatné bouchat spolužáka. V pekle máme dost místa. A je to opravdu už všechno? Zapomínám třeba věci doma. Snažíš se s tím něco dělat? No, polepšit. Podíváme se, jestli to je opravdu všechno. Kniha hříchů nikdy nelže a píše se tady, že také často používáš sprostá slova. Ale to není vůbec správné. A myslím, že čert by na to něco dodal. Sprostá slova. Do pekla. Ty se nesmí používat. Máte tady pytel? Venku. Tak venku. A prý se pereš i se sestrou, nejenom se spolužákem. To je velmi špatné. To je velmi špatné. Prý ještě ji podvádíš. Myslíš, že tady máme nechat, nebo mám říct čertům, aby tě odnesli? Já mám taky něco. Jo? Ale je pravda, že tady se taky píše, že když se snažíš, tak pěkně píšeš a snažíš se ve škole. Což je taková malá kompenzace. Ty pomáháš tátovi. Tak co si o tom myslíte? Na jednu stranu to je dobré. Co to si o tom myslí, Anděl? Já myslím, že do příštího roku se určitě polepší. Doufej. Myslíš, že by si to zvládl vykoupit nějakou básničkou nebo písničkou? Básničku. Ale já ji mám se ségrou. To dobře, jak se podíváme ještě na sestru, co tady o ní píšou. O Kláře. Tak jak pak si se chovala celý rok? To není možné! Co si pod tím mám představit? Rychle. Když si to člověk přizná, tak je to vždycky lepší, než když to tady budu muset vylovit z knihy. Tak co? Dozvíme se něco? Vykup to. Rychle. Nebo si ty vezmu pekla hnedka. Nevím. Ty ubližuješ bratrovi. To se nám nelíbí. To ne. Tak jak to teda je? Kdo se s tím pere, nebo kdo komu ubližuje? Tak to většinou bývá. A prý také mluvíš prostě. Protože většina ty slova mě naučila. Učit mladšího bratra sprostá slova? To není možné. Do pekel s ní, pojďte. Ne, pojď. Si učit sprostý slova. Rychle. Nebo se chováš i líp? Nechte jich tu fletní. No, neodcházej, čerte, prý se jí uráží. A neposlouchá rodiče. Samý záporný. A to není vůbec k smíchu. Je tam i něco dobrého? Nebo jí máme vzít hnedka? Prý pomáhá doma a žehlí. Co, Anděle, umíte nějaký žehly? Jo? No, Ano. třeba jo. No, ty čerte, ty jsi nikdy nežehlil.
No nevíš, jaký to je. A prý se stará o kočky a o psa. Dáváš jim najíst, nebo? A prý také vodíš bratra do školy. Vidím, že bratrovi se to velice líbí. A po cestě ho učí z prostý slova. Jo, tak takhle to je. Tak dáme jí také šanci. No, snad. Máš nějakou básničku, jak jsem slyšel tady s bráchou? Tak se předveďte. Nebo do pekla. Mikulášem. Mikuláš ztratil paláš, Mikuláška sukni hledali, nenašli, byla oba smutní. Ale necvičili jste něco jiného? Ne. A na flétu nám něco nezahrajete? Já nevím, Ondra radši ne. já už na ní Tak nechodím. byste ho radši asi odnesli, kdyby zahrál na flétně. A jo, mně se to líbilo. Nějaký. No. Ještě obrázek, o tak to je pěkné.